Jsem šel cestičku lesem jsem šel. Potkal jsem pod javorem, jak mě ten javovec líbě voní, že za mou galanku chodí. Když chodí, ať si jí má. Nech přede mnou neobjímá. Nech si ji objímá, ale v noci. By to neviděli moje oči. Moje oči černé jako vrana. Na něj se usmívá každá pána. Šestnáctý srpen 1968. Vincent Moštěk, dědáček, 81 let. Moštková Františka, babička, 75 let. Moštěk Antonín, tatínek, 51 let. Moštková Marie, maminka, 42 let. Moštková Zdislava, vnučka a dcera, 21 let. Moštková Jaroslava, vnučka a dcera, 18 let. Moštěk Antonín, vnuk a syn, 14 let. Všichni bydlíme ve zdraví v domě číslo 682 u Rybníčka. Otec roku 1935 v únoru zemřeli v stáří 82 let a začal jsem včelařit. Celá Evropa byla zasněžena. Jakýsi hvězdař prorokoval, že 15. května bude konec světa. Já tomu nevěřím. Napálil jsem 50 litrů slivovice, 25 jsem rozdal. Jak je to tu napsané, to nemůžu přečíst. No počkaj, kluku. Já jsem chodil jenom do obecné školy, tam jsou aj chyby. Seče tam šohaj, seče tam šohaj, jatelinu. A jatelina nekosená. A jatelina nekosená. Už je má milá, už je má milá, už je má milá rozvedená. Na zdraví! Na zdraví! Tam dědáčkovi. Jej, bože. Dědáčku, já vám přeju k tým vašim 81 letým narozeninám všecko nejlepší, hlavně hodně zdraví a abyste tady s námi ještě aspoň do stovky užívali toho krásného vašeho života. Moje děti, je to pěkné, velice je to pěkné. Co bys tu dělal do stovky? Dědáčku, já také všecko Ale nejlepší, jsem hodně velice rád, zdraví. že jsme se ještě do těchto let dočkali, pravda. A já vám přeju všecko Je to nejlepší, velice hlavně pěkné, zdraví hlavně a spokojenosti, zdraví, aby ano. jsme se dobře znášali. Děti, tak je to krásné od vás, tak je to pěkné. Já říkám, že jsem nejšťastnější člověk na světě. On už si na mě myslel a já jsem ještě o ničem nevěděla, až mě to druzí řekli. No tož potom už, jak jsem měla 15 roků, tož už stavil sám u nás a už na besedu večer došel. A potom už, jak to bylo ve větším, už aj s kamarádama došel. Ale já jsem ještě nevěděla, že on chce za mnou tedy chodit. To bylo 1910, protože v 11. už jsme se na jaro brali. Já jsem byl už na vojně. Na vojně, no chvíli tam byl, dokud tam byl. A včil se vybírali zemáky. No ale jak s těma měchama, tož na roli nám to šlo dobře. Zavolali jsme si ještě sestru, co sloužila u dědečka. Tož já do prostředka nejmladší, ta byla o 5 roků ještě starší, ta za jeden konec a mamička za druhý, tož 3. Ten měch jsme vydělávali, tolik jsme měli síly, začali jsme se smít a už bylo po síly. Čili jsme to dovezli dom, kdo bude vzdělávat. Tož kdo přijde večer na besedu.
Dávala staruška, vzdávala matička, nejstarší dcerušku vzdávala ju přes pole. Jak ju Vydávala veselí, přikázala mi chodce rovíc ke mně. Jak ju vydávala, tak i přikázala, nechoď se rožku ke mně. Tyto dveře jsem tady udělal, běžte prosím. Vidíte, zase znovu. Tyto dveře jsem udělal tady, pekárně to po mně žádala, tak jak si na památku. A přitom, pravda, bylo to pro mě už taková těžší práce, pravda. Už tak dobře ani nevidím. Tady tu šachovnicu jsem tady tak pěkně zložil a musel jsem to pěkně uleštit, vydělat všecko a ještě mě jich obrátili na druhou stranu. Ještě tu vevnitřku je to, toto mělo být venku, to mělo být venek, no. Obrátili to, ale tož to nevadí, ono je to všady tak dosti pěkné. Živio, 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 živio! Mnoha léta zdraví byli, mnoha léta živio, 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 živio! Ale už nám tak nebude, až se oženíme, už nám tak nebude, až se vdáme. I naši staří pijavali A my také pít budem, oni nám nic nenechali a my nic jet nebudem. O ne, se verití. Kopneme ho do ucha. Nejhorší je, když je ta muzika. Já čekám 11 hodin, alebo ples nějaký, nebo zábava. 11 hodin, není ho, 12, není ho. Program už běda, už bude kdesi tam utopený, zas. V Gořálce. V Gořálce. No tu on si dojde o 12 a povídá, jdu první, nesmíš křičat, první jdu z hospody. Bál jsem mě, ale potom jsem přestal bát. Ještě nesme se zebrali. Nesme se zebrali. To byla ještě celá kronika o toho. Tož byla. Chvíli jsem za tebou chodil a za chvilku jsem si chtěl najít inší galánku, to jsem tě opustil a šli jsme, už jak jsme měli trošku tak vypité, šli jsme bez spolku. Kde tam? A ona, pravda, tam měla otevřené okno a to bylo vždycky. A půjdeme na dole, kde nás neznají. Jsou tam hezká děvčata, šídit se dají. A už jsme šli na dole. Na dole, to bylo. Za Ješicama. Kam jste se poděli, kam jste se poděli, moje vládne časy. To je taková pěkná. Kam jste se poděli, kam jste se poděli, moje vládne časy. Moje vládne časy. Neušli krásy. Moje mladá léta, moje mladá léta, neužila světa. Přidělil jsem na Pojesovných majetky, já jsem byl za to přidělený jako stolář, pravda, a to chodil jsem po tím zabraných tam, pravda, ale nic jsem si tam nedovezl z tamotu. Já jsem nebyl takový chabrala, jak ti druzí, ale viděl jsem tam takový pěkný cylindr, víte, a jak se do něho prašili, to z něho byl pagáč. A jak jste udělali lup, to z něho byl cylindr. Já moja kruty, toto si veznu. To bude tak krásné, my hráváme divadlo
Hrával jsem divadlo v Sokolovni, pravda. A to bude tak pěkně pasovat. A tož velice se to vydařilo, velice. Akorát jsme hráli takové jakési divadlo, víte, a já jsem tam dělal vždycky takového, tak jak oni věděli, co mě mají dát. Oni věděli, co mě mají dát, dali mě takovou šikovnou úlohu a to, jak jsem do něho praštil, to slovo byl báleš a všim jsem mu dělal lup a už to bylo zastálo. Cylinder. To byla ohromná věc to byla. A To jste si dovezli z pohraničí. Jako. po písni. Petrolínem ho polila, deku na něm zapálila, zlý skutek učinila. A to, že já jsem tam někde prostal plachtu, asi jsem si dal tu palicu, aj podrhání bylo, jej, ty rovi, to už aj přestali, aj držat, aj všecko přestali. Já jak jsem to začal zpívat, já jsem uměl tedy celou, už to neumím čili. Celou tu pěsničku jsem uměl. A to vždycky vyhledal, kdy ten Vincek dojde. Jak jsem teda vyrůstl v tom včelařství, tak vám to povím. Hen tam na zadku máme ještě ty první úle. To jsou ty první úle, co začaly žeržony, se jim říkávalo. To mám ještě potom mojem otcovi, jsou tam 4. A toto jsem já všecko sám zrobil a udělal. A začal jsem velice v malém jsem začal, ale můj plán byl a udělal jsem z toho mojeho včelina 30 včely jsem měl. Tady máme, to jsou moravské, se jim řekne úle, a toto jsou budečáky, víte, budečáky. No poslouchaj, tam jsou také včely, tam důle. Otevři si to trošku, a je pěkně, daj si pozor. Nehučí já. Čeko? Nehučí já. Ale šustí já, hučat nemůžu, chlapče. Já jsem to... Ty to už ano. No vidíš, tady vidíš, tady jsou aj mrtvolky. Venku, to ty jsi slyšel. No ale včil počuj ty tady. A dobře řekni, čuješ nebo nečuješ, to je mě jedno. Nečuju nic. No já to tam nic není. A to včil mám povím, co mě můj otec zachránili. Nechtěl jsem to zahodit. Je to tady takový skutečně starý rakouský obraz. Tady ještě císař Vilém, Franz Josef. To jsou tady knížata celé evropských států. A už tu byla i republika. Tady je anglická císařovna a italská a počkajte, to jsou tady různé, všechny ty panovníci jsou tu ruský, Alexandra, všechny ty panovníci jsou tady. A tady je ten Abdul Hamid. Bývala také u nás beseda, takový staří hospodáři a tak. Oni si to vykládali, jakože ten Abdul Hamid, že měl harén. A tož takovém klukovi to víte, tom nic neujde. Harén, ani jsem nevěděl, co je to, ale tak jsem to potom pochopil, už až dál jsem byl, pravda. To je 9. října 1910. Však je to tu napsané. To jsem byl dobrým cvičitelem, to jsem dostal diplom. A tož tady, jak obyčejně, tady mám tatíčka Masaryčka. Byl jsem na tom sledě také, viděl jsem ho, jak jsem cvičil. On tam byl na tom balkóně, pravda, a potom na tom staroměstském náměstí, jak jsme šli tím průvodem, tož nám jenom tak kinul. No tož to má moju fotografii, jak jsem se oženil. To je také tak zvětšená ta fotografie, jak jsem byl na vojně. A tím by to jaksi končilo.
chodím už 65 roků. A jakži jsem tu nechybil, a tož mě pěkně zahrajete. Jakou chcete, takovou zahrajete, já vám pěkně zadiriguju. Já to umím, já jsem byl také muzikantem. Pískal buben. Ano, malou chvílku, no, ale dobré. Tož, na můj povel. 1, 2, 3, 4. Ne, počkaj, no tož nic. Co jste? 2, hotovo, jeden centimetr, druhý centimetr a dost. Už nic. Víte, že já už jsem starý blb. Tož 1, 2. Vidíte. Tož pobíral 1, 2. No. To je 1, 2, no. Počkaj, řekni mě to, já jsem hluchý. 1, 2. No, já to řeknu. Tož, nic. Tak bez rozhodnutí. Tak bez. 1, 2. Špatně. To musí být, jak se řekne, od kosti. To musí být sokolský, takový, jak já jsem byl mladý a když jsem chodíval na ty veřejné cvičení v Praze, v Hradišti, všady jsem chodil a to bývalo takové pěkné veselé. Znovu, sakra, aby to nebylo dobré. 1, 2. Mamo, to je tak krásné na tom světě, vidíš to? To nás právě drží. A proto jsme takový čilí a takový jsme veselí. Ta slivovička a ten špek, to je to nejhlavnější, nejdůležitější, abych měl řekl. A to dáme si teda na zdraví. Co říkáš, maminko? Dáme si? Ano, ano. No, tak, abychom ještě tady To zde zněj ty. dlouho byli a měli se tak rádi, jak, Což dají nám jak pan. jsme se to posud měli. Ale já tolik už tam predu nebytím. No, ty trochu, no. Na zdraví, jak panenka praví, neboj se, synečku, však jsou ještě mladý, neboj se, synečku, však jsou ještě mladý. Nechceš. Ale chleba zjím. Celý. Ty mě ráda máš, prodej polepše, co máš. Prodej pole vinohrady a vyplatně milá z vojny. Dost. Já vám šíl něco povím za první světové války. Já jsem byl, pravda, na Taliansku. To bylo v Kamníku u Lublaně. Víte, to je daleko. Ve stovárně jsem byl a přišel nějaký suchlý a fazona, Moštěk, hir! A já jsem skočil. Co for do kuchyně.
To je dobré, lepší jak to stolar. Jsem šel sopor do kuchyně, pravda. To byla kuchyň, tam se vařilo tak 1000. 1000 obědů, nebo tak to bylo při tomto. A pravda, byla tam nějaká aránka, to byla jakási taková Maďarka, ale šlechtičná to byla. Aránka jsme jí říkali, sestro Aránko. Taková pěkná robečka, pěkná. Ona byla tak o 2 roky starší než já. Ale tož... Chodili jsme kdy za škaredu. Já jsem se také tak na něj pěkně podíval. Ona se také na mě pěkně podívala, pravda. Ale tož nic. Tak ale za pár dní povídala tom cukřírovi Zvazorovi. Pošlete mě večeřu, ať mě to pán Mošek donese. No, pravda. Já jsem nevěděl, co bude. Fliferant. Já jsem nevěděl, co bude. Pěkně jsem to vyřídil, pěkně, velice. To je právě a ona tak byla, ženských. tak se zdala, jak kdyby byla nemocná. Já ona, sestro Aránko. Sestro Aránko. A tož, jak si to tak představujete? Já vás tak vidím, jak se tak krásná, já už jsem to tak, ona byla šlechtičná, to se mi podal ruku, pravda. Podal se mi pěkně ruku, se mi ji políbil. Já vím, co za takový lidí dělá, to já jsem dobře věděl. To co vám můžu víc vykládat. Pěkné to s ní bylo. No, škoda, že se to tak brzo skončilo. To opravdu jsem chodil jenom za tebou. Tož vím, No. že jenom za mě, a tak tu nekeru jenom na zlost. To bylo jenom v té zlosti. Jenom v té zlosti. Jsem si našel galánku vždycky. Ano, v té zlosti. A tož. Moc jsem užil na světě prožil, moc jsem se nadělal, o studia i práce jsem užil, i všetkého jsem užil na světě ohromně moc. Ohromně moc. Všechno. Ale já už tobě potěšení moje nevrátím se věc. Ale ne to. Ty do mě rýpeš. Podívej se, já tady mám aj husa. Já vím, Víš, já vím. víš, Ty kdo to máš byl? jak husa. Hus. Já vím, co byl hus. Hus je nejlepší reformátor všech věcí, Šimečku. tedy bez úhody. To byl člověk takový poctivý, upřímný, lidový a proto ho upálili, protože jim vytkl ty věci, které oni, No Vínsku, ty švármy, co oni dělali. Nechal ho upálit tady tento pán. To byl Zigmund, ne? Zigmund. Počkaj. Ten pán ho nechal upálit, ten mu dal od glejt, který nesl Není to pán pravda, z Lípe Šinku. a pán z Dube. Vidíš, Šinku, není to pravda. je to pravda. On ten, co ho nechal upálit, poté si nechal umýt ruky, Kdo? ten, co ho nechal upálit. On věděl, že byl nevinen. Ale on to musel Ale ty to udělat. nerozumíš tím dějinám. Kde to není tak. Což budí. Ale no Já sakra. vím, Šinku. Podívej se, Já vím. víš, co napsal Kolár? Já vím, O že Husovi. budeš chytřejší než já Kolár vím. napsal o Já si to Husovi nepamatuju. ve básni Slávy dcera, kde nás poučoval celý národ, Já nechte vím. svár, co hrob vlasti vyrýl, Já to váš je všechno hus, vím. nepomuk aj Cyril. Já to Tak je všechno to tak, vím. tak. Já to Hus je všechno vím. nejmravnější, tedy reformátor církve. A to však jste, A sakra, to byl váš člověk. A jak vás položil? To náš člověk, já jsem tady Lidový. byl na světě. Podívej se, a tu máš Gagarína. No, to já tak daleko nejsou vyspělý. Podívej se. Tvůj zeď mě
tož tvůj zet mě donesl Gagarína Já a nejsem i tak s velký. ředitelem Zlomkem a A na povídali, mě to bylo ta politika blbá. to není politika. To je politika. A víš, co je politika? Já se z politiku šinku nezajímám. Víš, co je Vůbec. politika? Pravá definice politická je souhrn všech myšlenek, práv a povinností každého občana, jenž věděti a konati ve prospěch vlasti a svůj konati má. To je pravá definice politiky. Tak je to tak. Počkaj, Říkaj to, Šinku. je moc spinavě. Šinku, ty No. také všecko nevíš. No však já neříkám. Helmut, já také nesobím. Já jsem to prodělal, co ty? A jste naši Já jsem to prodělal, co ty. A i to Mlčnovské pole pěkně rozorané. To Mlčnovské pole pěkně rozorané. Rozpustil šohaje 4 koně vrané. Rozpustil šohaje 4 koně vrané. Rozpustil, nemohl je chytnout. Rozpustil, nemohl je chytnout. Nemohl šohaje odvyknout. Dobrý večer. Starý partner, no, od vedle dědáčka. Nenesu ti nic, jenom 2 studené ruce a upřímné srdce. To je to nejdůležitější, Šimečku. Já nic nepotřebuju. Ale my vám teplého dáme. Já nic nepotřebuju. My máme všecko. Tak, Jak to vidíš tady my tu našu rodinu? Šimone, dajte si. Jak to vidíš? Živio, mnoga léta zdraví byli, mnoga léta, živio, mnoga léta zdraví byli, mnoga léta, živio. I naši staří Pijavali a my také pít budem, oni nám nic nenechali a my nic jen nebudem. Já říkám vám, když tak se zejdem, děti, já jsem nejšťastnější člověk na světě. A také jsou. Takovou rodinu pěknou mám, 10 vnuků, 5 pravnuků, rodina, všecko tak zdravé. Tak se milujeme všetci ve spolek, tak se máme rádi. A to však už jsem jim to kolikrát řekl, že jsou nejšťastnější člověk na světě. Tož pěkný valčí. Valčí. To nečuje.